Přátelé, doteďka jsme vysílali kafrárnu jedenkrát měsíčně, ale my jsme si řekli, že si zasloužíte více. Proto jsme ten koncept trošku změnili a připravili jsme si pro vás několik samostatných rozhovorů, které budeme několikrát měsíčně dávat na naše sociální sítě. A protože mají určitě absťák i diváci baletních představení, připravilo si pro ně Národní divadlo Moravskoslezské dvoudílný pořad nazvaný Taste Ballet Ostrava. Tím provází dvojce, je to rodina, je to otec a dcera a hlavně jsou to naši dnešní hosté. A je to Anička Knolová a Pavel Knole. Tak, než začneme rozhovor, já mám tady jednu ukázku, kterou bychom si pustili. Dobrý den, já jsem Pavel Knole. Cože, kdo? Pavel Knole z Národního. Jo, tady jsme všichni z Národního, ale tebe neznám. Jasně, já jsem z Národního z Prahy. Mám tady dceru v baletu a přijel jsem se moderovat jakýsi baletní gala. Jo, dcerku, Aju. A máš nějaké povolení vjezdu a moderovat? Jasně, paní Dřímalová o mě ví. Můžete mě říct, kudy bych se za ní dostal? No tak, najedeš si k Zavoře, vjedeš tady do dvora na parkoviště a půjdeš tady k těm kontejnerům, tam se dáš doleva. Tam je schodiště, jsou další průchozí dveře, vyjdeš naproti Vitahu, Vitahem do druhého patra. Tak, Pavle Knole z Národního z Prahy, našel jste to? Našel. Pan Vrátnej dokázal přesně popsat kudy, tak nebyl problém. Je to krásný úvod k tomu videu. Můžeme prosím jenom stručně představit, co je Taste Ballet Ostrava? Tak to je taková jakoby verze našeho baletního gala, protože každoročně vlastně baletní soubor chystá tady v tom období přelomu prostě zimy, jara, takové gala, kam zve různé hosty, ale to, protože samozřejmě diváci nemůžou do divadla, tak jsme jim chtěli ten tanec nějak trošku přinést blíž do jejich obýváku, že skrze prostě YouTube kanál, tak jsme vytvořili takový dvoudílný představení. Uh-huh. Je to vaše první společná spolupráce před kamerou? Jo. A jaké to bylo? Tak my jsme se úplně nepotkali, spíš bylo asi zábavnější to doma připravovat, uh-huh, než potom to samotné natáčení, že tam už jsme víceméně byli každý zvlášť, ale jako doma se scénářem, to jsme se docela užili, jo? Jo, takže tam probíhala jako nějaká i vřava, jako tohle je blbost, dejme tam tohle. Přesně, to. Ano, přesně. Zkoušeli jsme to, když to muselo být vidět, že to bylo opravdu precizně připravené z domova. A jenom my teda můžeme zopakovat termíny toho, kdy je k vidění Taste Ballet Ostrava? Tak diváci už první díl bohužel neschlednou, pokud ho neviděli, ale tedy druhý díl bude 27. března od 6:30 právě na YouTube kanále. A kdyby to náhodou nestihli, tak je to vlastně po dobu jednoho týdne ke schlednutí, mm-hmm, takže si to kdykoliv nebo kolikrát budou chtít, můžou pustit. A je to zadarmo. Je to zadarmo. Super, kultura zadarmo. Důležitá věc. A takže kdo neviděl první, má smůlu, takže o to víc musí sledovat ten druhý. Ano, 27. března, je to tak. Mě napadá otázka, když jste teda rodina, oba dva děláte balet, setkali jste se i na jevišti? Ne, nikdy. Jak je to možné? No, tak možná tím, že jsem o generaci starší, že je to profese, která se úplně nedá dělat dlouho, takže v podstatě bych řekl, že když už já jsem byl skoro na úplném konci, tak Anička teprve startovala, tak možná to je ten důvod. Ale kdyby nikdy neříkejme, přesně, kdyby někdo chtěl vytvořit něco, tak my jsme naprosto otevření, jsme schopní se přidat i k takovýto věci, jako je moderování. Tak určitě kafárna je takový startovací, že vás právě uvidí a řeknou si, jo, tak pojďme něco vytvořit. Aničko, je to těžké, když vlastně otec dělá taky baleťáka, když to takhle řeknu. Mluví vám do toho? Ani moc ne. Ono, protože musím, sedí tady, že? Ne, vůbec ne. Musím říct, že my, nevím, máme to tak nastavené, že samozřejmě, že já jeho rady ráda poslouchám, takže když náhodou mě nějakou poštěstí, tak si to ráda poslechnu, ale ani mi do toho nemluví, spíš jako mi jen tak asi fandí, bych řekla. Pavle, dělá to Anička dobře?
Já to výborně, tak to je krásné. Aničko, my jsme minule vlastně už tady zkoušeli nějaký balet. Já bych chtěl říct, že já jsem doma pilně trénoval, protože když jsme se vlastně dohodli, že tady budete, tak říkám, a je, Anička tady bude, určitě bude chtít vědět, jak jsem postoupil. Přesně tak. Já jsem teda trénoval. Pavle, já využiju toho, že jste jako odborník, který v baletu už má něco za sebou, takže byste jako udělal takový odborný dohled. Korekce. Jestli to dělám, jak jsi říkal? Korekce, korektury. Jo, můžete udělat i korektury, to je jedno. Ale jestli se na to podíváte, jestli je to dobře. Aničko, jenom když mi to lehce připomenete, co jsme dělali a zkusíme teda... Tak pokud si dobře pamatuju, tak jsme procvičovali základ, to znamená první pozici, první arabesku jsme se přesně tak, učili, první arabesku, na druhou jsme se nedostali. A že bychom potom vytvořili i nějakou nástavbu, něco jako, dalšího. Ano, pojďme jo, na to tak určitě. Můžeme na to. Tak jestli jste trénoval, tak, tak to, já jsem tak trénoval. To úplně jako pomásle. Přesně tak. Můžete mi jenom ukázat ten... Tak první pozice. Ano, takže první pozice, tu jsem zvládl. Tam jsme se bavili o tom zataženém bříšku, to si vzpomínám. Já vím, nejde to poznat. Aha, dobře, tak ještě záda, ramena dolů. Vidím, že jste pilně pracoval. Ano, jo, tak jo. Pojďme, dáme si teď tu první arabesku. Jo, první arabeska je takhle. To je pátá pozice. To je pátá, takže takhle. To není vůbec arabeska. Nebuďte zase taková jako no tak já jako zlá. Jsem trošku zklamaná, je to prostě jenom teď to rok. To nebylo s tím tréninkem tom, tak horký. Jo. Tak arabeska je toto, tak. Ano. Ano, no to je ta, jo, to je první ta první. Arabeska, tak má, to je úplně jiná arabeska. A tak budeme dělat, že se to povedlo? Dobře, tak ano, první arabeska, tak super, džizové ručičky, tak ano. A uděláme teda nějakou nástavbu, tak možná už byste zvládl pátou pozici dneska. No, pátou zvládnu, pátou. No, tak pohodě. Dáme si, nejdřív si postavíme levou nohu, vytočeně hezky, vytočeně a před ní postavíme tu pravou nohu a dopneme kolena. Jo, to je v pohodě. Dobře. Levou vytočeně. Pravou za ní, přední. Tak, výborně. A teď dopneme kolena, vytáhneme stehna nahoru. Moment. Tak, tak no. A teď se vytáhneme, ano, výborně. No. A teď možná už zvládneme i suteny. Koho? Sutanu? Suteny, to je taková otočka, takže vy se v té páté pozici vytáhnete na pološpičku a otočíte se o jednu otočku. Můžete mi to jenom ukázat, jak to vypadá? Tak postavíte se na releve a otočíte se o jednu a skončíte otočku. V obráceně. A skončíte s levou nohou vepředu. Jo, tak to je úplně pohoda. To je pohoda. Preparace, tak, jo. To je prostě takový, korekce, jo. To je takový velký vlevo bok. Vlevo, jo, na druhou stranu. No. Vytáhnu se na špičky, otočím se a skončím takhle. Ano. Jo? Vynikající. Dělal jsem to pomalu, aby to kamera zaznamenala. Jo. Mám to udělat rychleji ještě? Rychleji a zkuste u toho jakoby jenom jeden pohyb nepřešlapovat z nohy na nohu. No, ty přešlapy, to je chyba. No, já spálně jako kvůli tomu pomalu. Aby bylo vidět, no, jak se to nemá tak, dělat tak. Já to udělám teď rychle a potom. A už si někdo u toho jako vymkl kotníky? Ne. Nikdy, jo? Takže Nikdy. Uvidíme poprvé, no. Takže na špičky, vytáhnu se, přešlap. No. Tak já myslím, že to chce jako... ještě třetí návštěvu asi. Asi to tak budeme muset. Asi s maminkou. Já si teda chtěl udělat zvedačku, ale tu si necháme třeba asi na příště. To nechme na příště. Jo, tak zatím trénujte, příště. Protože já budu skákat na vás. Dobře, jo? Takže... Já výborně. Já vám děkuji za návštěvu. Tejs Ballet Ostrava, kdy? 27. března. Půl sedmý večer. Půl sedmý. Do kdy? Do 2. dubna. A kdo nestihne, má smůlu. Tak. Ano, tak snad to všichni stihnou. Přesně tak. Děkuji za návštěvu. Našimi hosty byla Anička Knolová a Pavel Knole.